Takže dobrý den, já vás vítám u dalšího triku. Tentokrát tady mám zase červený a modrý balíček a my tentokrát budeme používat červený, modrý nebudeme potřebovat, takže si vyndáme karty. Tak a já vám teďka dám, řekněte libovolně stop. Stop právě teď. Dobrá, odendám 1, 2 karty. Tak. Můžete vidět, že v tom nemám třeba nějaké označené karty, že všechny jsou tam úplně náhodně. Takže jsem je neměl třeba jako označený nebo tak něco. Takže my si vezmeme třeba jednu půlku, druhou půlku, můžeme takhle promítat. Tak a já vás teďka poprosím, abyste řekli libovolně stop. Stop právě teď. Dobrá. A teď vás poprosím znovu, abyste řekli libovolně stop. Stop právě teď. Dobrá. Takže pojďme se kouknout. Takže najdeme první kartu. Tady. A najdeme i druhou, ta je tady. Takže odendáme. Takže ke 4 křížové jste zařadili 4 pikovou. Dobře vy. A ke králi pikovému jste zařadili krále křížového. No, to by nebylo zase tak moc velké, protože to mohla být i nějaká náhoda. Ale vy jste našli jediné 4 červené karty v celém balíčku. Takže pojďme se kouknout na provedení tohoto triku. Co k němu budeme potřebovat? Balíček modrých karet a 4 červené karty, 2 stejné vždycky. Takže si vyberete třeba jako já 4 a krále to je jedno. Každopádně ty karty, které si vyberete, musíte odstranit z modrého balíčku, aby nevznikly nějaké třeba nadávky, že tam máte ty karty dvakrát, že jo, to by pak mohlo i dojít. No a vy si dáte ty 4 červené karty na balíček, takže dáte jednu, tak. Takže když to tak vezmu, tak to tam dáte na střídačku. Tak, pak si to připravíte do balíčku, do červeného, po případě pokud máte červený balíček a modré karty, tak do modrého. Pak to z něj vyndáte a pak uděláte to, že vezmete tady celou tu půlku a takhle budete brát horní balíčky, půlky, dokud dělat neřekne stop, jak řekne stop třeba právě tady. No a vy odendáte 2 karty z vrchu a ty karty dáte takhle na vrch. Při ukazování, že ty karty nebyly nějako třeba označené, tak si uděláte takhle mezeru mezi jednou a tou druhou červenou kartou. No a potom to rozpůlíte takovým způsobem, že dáte jednu půlku a druhou půlku hezky. Takže situace je taková, že máte nahoře červenou kartu, dole červenou kartu. No a pak už stačí jenom takhle říct kdykoliv stop. Dáte první kartu, přeložíte. No a znova ať řekne kdykoliv stop. Přeložíte, zase dáváte tým. Takže trik už se vám povedl. No a pak už je na vás, jak ten trik vlastně odhalíte. Jestli ho odhalíte takto nebo takto. No každopádně ho odhalíte. Takže máte tady u 4 a potom bychom tady někde mít. Tady. No, takže tady máme. No a pak už stačí jenom odhalit, že jste našli
že dělat našeho krále pikového ke králi křížovému, no, 4 křížovou ke 4 pikové, a že jsou to jediné 4 červené karty. Ne, pardon, já to do kamery. Jsou to jediné 4 červené karty v celém modrém balíčku. No a to by bylo k tomuhle triku vše a my se uvidíme někdy při příštím videu.